Takže zdar lidi, nás vítáme u dalšího, tentokrát třetího dílu z CK Craftu, že ano? Není to si nějaký pack? Ne, jaký pack, je to Craft a ty to moc dobře víš a navíc jsme Češi, takže je to CK. A ty to víš. Ukaž jim kytičky. No proto, konečně, tyjo, tohle jsme našli, Hector tady hrál, já jsem tady hrál, tohle to jsem našel, hlavně to stoupnete a ono vás to brání před kýbubem, je to úplně super, ono vás to takhle uvitruje skoro, to je úplně úžasné. Můžete si všimnout, že už mám na zádech batoh, poradili jste nám to a také se nám poradili, jak si ho pojmenovat, no to jsem vlastně skoro zapomněl, shift a pravý klik, jak se to pojmenujeme, bude to Mechci, citronová, ka, ne. Mech citronů v přenos, no proč, ještě by to psalo, dobrý, přenosný, had, a je to, Vivala Revolution, teda spíš Vivala Logic, dobře, okej, k tomu můžeme. Tak jo, takže vidíte, já jsem trošku postoupil u stavby domu, ano já kýbu, protože já jsem to stavěl, že jo? Já nejsem designer, já jsem zase natěžil tohle. On zase tady udělal borrel, že jsem dal čestku nějakou. Be. To potřebujeme. Dobře. A tady bude vstup do sklepa. A tady bude sklad nad sklepem. To tak bývá, víš, ti, když není ve sklepě, tak musí být nad sklepem, protože sklad pod sklepem tam by bylo moc velký horko, protože tam jsou vulkanické řeky. A takové. Myslím si, že nemusí být zrovna špatné, když už tu jsou teda ty čestky, tak ještě mezi to a takhle bedny. Ale možná je z toho uděláme barely. Co myslíš? Tady jsou barely? Jo, tady jsou barely normálně. Oh. Už jsme testovali nový mod, že se možná přijeme tyho teďka nějaký drop FPS, ale už dobrý, tak to je vlastně jedno. Ale, no, nevím, létající nosorožec nebylo to nejlepší, takže jako bych nic neřekl ještě, dobře, máme železo? Ty jsi zlej, my nemáme železo. Nemáme, no. My nemáme železo! Ne, potřebujeme nutně železo. Dobře, jdu pro železo, dobře, okej, jak chceš, dohnal si mě k tomu, ty tvoje račičky, co si tady musíš vyrábět, já si srandu samozřejmě. Já to nic nevyrábím. Ale jojo, samé hračičky, způsobující potěšení a já nevím co všechno. Znečištění planety. Ano, znečišťuje to planetu a ještě k tomu to plýtvá železo. Haha, a to jsem vykoumal, jsem tady. Dobře, teďka teda takhle tady to. Třeba asi 4 kousky železa, no respektive potřebujeme 12 kousků železa víceméně. To a takový dropy FPS, co se to děje? Zkus vypnout Dynamic Lights. Zapnout? Vypnout. Dobře, na chvilku jsem to vypnul. No to teda nepomohlo. No to nevím, co se to dneska děje. Nějaké divné počasí, frapsuje asi horko, už to tak bývá. Dobře, nevadí, nenecháme se tím rozrušit, zrušit, vzrušit ani nic podobného. Ty, a to byl dobrý rým, jauis. Okay. Chtěj vědět, co se mi stalo. Dungeon. Budeme to popisovat jako takový klasický let's play. Dungeon, uhlí, plavu proudem, jdu vycraftit barel, dochází mi kyslík, bleh, a takové. To jsme se vrátili do minulosti, takhle let's playže vypadaly dřív. A ne, nesrovnávejte mě s Peťanem, i vy jedni. To fakt ne. Dobře. Tak jo, Kibu, komentuj to taky. Říkali ti, seš let's player, musíš to taky komentovat. Ok, takže já jsem v nějaký bažině hnusný. Je to bahno. Ty jsou jo. Tu stromy. A dál? Ty, ale je to hodně dřeva, to potřebuji natěžit. No dál, povídej. No. Takže těžím dřevo. No proč mám jenom 4 dřevo? 4 železa, když jsem řekl, že potřebuji 12. Já mám 5 teda. Tohle to, spálíme to, hoř ohýnku plápolej, meč spal a nevím, a něco, co se rýmuje, blablabla. Jo, tady vidíte, že pěstujeme rajčata, což já ne, počkat, tohle nechci. Tadle, rajčata, taky jahody tu jsou, taky brokolice tu je, myslím. Jo, byla to brokolice, já tam nasadím radši jahody. Je, máme brokolici, je super, ještě rajčata sem dáme zase, máme ještě brokolici je super, nikomu to nechutná, já ji mám zase pro změnu rád, takže proto ji tady máme, dobře. Teď to musíme uklidit do našeho speciálního sudobedny, do naší speciální sudobedny, jo, tohleto, ty
keříčky tady v podstatě nepotřebujeme. Ty tam nepatří, tam jsou jenom plodiny, které jsou, mají být v zemi. A takové věci a hlavně to, co se tam vejde, jenom jak jste si mohli všimnout. Ne, počkat, tohle potřebuji, tím ještě musím zatopit. Ne, ono nám to nevyšlo. Ach jo, Kibu, řekni tomu ohni něco, nevychází to. Dobře, já zkusím pšenici zatím. Tak jo, takový klidnější díl, jinak abyste věděli, tak je to točené takové. Je to takový ranní díl, protože já jsem před chvílí vstával, nevím jak Kibu, ale teďka je půl páté. Ty jsi teďka vstával? No tak já jsem už byl vzhůru, ale když se řeklo, že jdeme točit, tak já jsem si řekl, tak já si odpočnu. A zdálo se mi normálně o tom, že jsme začali točit. Aha, já teda makal, no. Takže já mám takový zajímavý sny, no, potom. Dobře, a tohle nám vlastně stačí přesně na ty dvě bedny. Tak dobrý, tak to si myslím, takhle a takhle, jo, a máme barel, super, máme barel, ten jsem teda ještě neskoušel tady v té hře snad ani. No tady v té hře, já jsem ho neskoušel ani třeba v Garry's modu, a počkat. Hezky velký jako čestka, menší, no, vlastně, ani, no menší jako čestka ne. Raz, dva, tři, čtyři, raz, dva, jo, to je větší než čestka. Wow, hustý, tak super, tak tímhle si pak vyplníme sklad, ještě to dáme semhle, třeba tam dáme ještě třetí bednu, tady se udělají nějaký schodové tento nonci podpěry z obou stran, co udělá střecha, tam ještě můžete napsat, co udělat střechu. A Kibu, kde jsi? Já hledám tvůj iron. No ale to bys mohl zrovna jako, víš co, když už jsi zažádal, že ty epizody budou jenom 20-minutové, abys to mohl uploadovat, tak v nich taky musíš být. No, tak já už běžím domů. Přesně tak, koukejte, co jsem našel tamhle daleko v nějakém ošklivém biomu, normálně jako je citrony tam rostly, jak jsem to vzal, potěžil jsem to, sapling jsem dostal, no a už to jelo, málo to roste, ale už máme citrony, to je důležité. My máme citrony. Ano, máme citrony, my budeme mít víc věcí, já vás tam vezmu, ať vidíte, co tam všechno roste, prdlajs tam roste, ale roste to tam hodně. Takže dobrý. Tak hlavně, že něco. Ano, hlavně, že něco tam roste, dobře, tohle, to nepotřebuju ty nůžky, co kdyby sice, ale já nepotřebuju ufiknout u žádnému velkému varanovi, takže to necháme být. Kibu, doufám, že nemáš nic proti mým poznámkách o varanech. Ani ne, varhanech. Já z varany nemám. To jsem rád. Já z varany nemám nic společného. Nemáš nic proti varanům? Ne, já to mám je ale tyčku. Špatně. Protože varani mají něco proti tobě. Aha. Tak to je zlý, to bys i měl uříznout údy. To je hrozný, co o čem se tady bavíme. To způsobuje on. Že jo, máš nějaké divné magnetické pole kolem sebe. Jo. Prosím vás, ten díl omluv, to je takové rozespalé, takové relaxační. Nějaký čakry hard. Regenerační díl dneska. Jo, přesně tak. Jo, tak kde to roste? Rostlo to modrý houbičky tady. Já jsem si asi jednu dala, pak jsem viděl, že tady rostou ovocný stromy, nebo já nevím, protože tady nic neroste. Jo, to. Už jsem narazil. Já bych neměl mrkat tak dlouze. Dobře, ale to je ovce, to je důležitý, ale počkat, to není zdaleka všechno. Tady to bylo. Tam je palma, tam roste cosi. Nevím, jestli to jsou kokosy, jestli si to jako, tváří se to jako oslepice, super. Tváří se to jako kokosy, takže možná to mají být kokosy. A rákos, super, taky pěstujeme už, nějaká vrba kdosi, cosi, vrba Iva, nebo já nevím, počkat, tudy má, tady to někde bylo, dej mi svoje ovocné stromy, nebo na tě pošlu romy, nic mi to nedalo, sakra, asi poznali, že blafuju. Dobře, kde pak jsi? Já domluvám se, jestli fudím do mikrofonu, ale stejně mám pusu úplně jiný směr, tohle jsou čili papričky, ne? Já nevím, ty nerostou asi na stromech. No, to nevadí, sakra. Tak jsem se teda vykoupal, no, po ránu v 5 hodin, ale dobrá, jinak 5 hodin odpoledne, abyste pochopili ten vtip. Dobře. Tak jo, no, tak jsme nic našli, našli jsme jen tento úplně úžasný biom. Kdyby se někomu náhodou, já jsem to fotil i na Facebook, takže doporučuji odebírat moji Facebook stránku, máte tam takové bonusy. To je úplně úžasná věc, kdyby doteď neví, o čem mluvím, ale když to takhle zničí, tak vám z toho občas padne tato blbost. A z té blbosti, počkat, ještě chceme třetí blbost. Aha. Dělej. Ne, dělej blbost, ještě jednu blbost. Já nevím, jakou blbost. Dobrý, tadleto, a máme tadleto, super, a Kibu stále neví, o čem mluvíme, je to bezva, no ale zas to, toho tolik neví, jako nepadá, ale tak jako kdybych tady prošel a dělal prostě tudleto a sbíral tohleto a kraftil z toho tamleto, tak já věřím, že bychom se tím třeba i uživili, kdybych to prodával no, těm, vím, které jsem už zmínil, anebo já nevím, komu třeba, tyjo, to je velký biom poměrně. Kibu, už víš, o čem mluvím, taková tajnka pro tebe? To je to pole. Takže nevíš.
Super. Tak jo, no, já nevím, jsem ti nerozuměl. To asi nic není, ty kruček. To je nějaký kruh fobilí. Dobře, nevadí. Já sakra, teď jsem to prořek. Já nebo jsem to řekl na schvál, abych tě spletl a tamhle to roste. Super, a tady jsou reedy, bereme, reedy potřebujeme, ale potřebujeme nutně, všechny, reedy everywhere. No tak za stolik everywhere, ne, právě proto, levitující grapefruitovník, ne, já nevím, co to je. Dej mi svoji broskvo, co si. Okamžitě, dej mi svoji broskvo, co si. Dělej, nedáš, nic nejde, musel bych to zničit a pak už by ti to nerostlo. Nechtěj to po mně, nenuť mě k tomu. Jak tedy chceš? Vyhecoval jsi mě k tomu, a co to je? A je to broské, pohodcem to. Je to broskvoň, je důležité. Nemá být zase takhle tropické. A tohle to je co, sakra? Jo, to jsou lískové oříšky, tu tuším. Divné, ale dobře. Ach jo, chce se to najíst, kibu, kde jsi? Já jsem doma, čekám na tebe. Proč na mě čekáš? No tak, co mám dělat? Ježíš Iron zatím? No, Iron mám 4. Jenom 4, ach jo. Tak jo, tak si zkus vycraftit 2 barely. To můžeš, já ti to povolím. Okay. To se žádný. Dobře, tohle to vezmeme. Velká jablka, já jsem původně, když jsem to začal hrát, tak jsem si myslel, že tohle už je zralý. Já díval jsem se, že to ničí tak dlouho, pokud jsem najednou potkal tohle, jako jí to mutantos, co si, nevím, ale už sbírám jenom tyhle ty zralý, to je jasný, tyhle ty nadopovaný steroidama, prostě jako i ty nejlepší jablíčka v celém biomu, to je úplně jasný. Dobře, tak jo, hele, kibu, tenhle ten díl neboj, nebudeme to moc protahovat, abyste naplavně lehčí, takže to uděláme tak 20 minutový, ale zase dneska točíme třeba 3 s přestávkama, takže já se aspoň v průběhu prvního dílu dám nějakou dokupy a druhý díl už bude, co? Už bude normální. Ne, to ne, to bych se moc dokupy nedal. To nevadí. O, pryč, pryč, to nemáte vidět, to nesmíte vidět. To bylo něco, co nechci, abyste ještě viděli, ještě si počkejte pár dílů. Na dobu, až se vrátím z turnému. Nebojte, až budu pryč, já jsem plánoval, že předtočím takových 5-6 videí. Omlouvám se, že pořád chodím a skáču, ale ještě je to domů daleko. Já jsem plánoval, že předtočím nějakých 5-6 videí na svůj kanál, abyste měli na co koukat. Jsem to zkusil, no a jako točil jsem let's play na hledání min a potom, co jsem zařval Allah Akbar, tak jsem přišel na to, že vlastně to není vůbec pro mě předtáčet takhle videa, to jako je odfláklé, prostě já rád točím videa, takže to natočím, a pojďte na kytičky, pojďte na kytičky, rád předtočím, ale prostě já točím video a ještě v ten samý den ho vydám. Ještě počkejte, já vás těma kytičkama zabiju, ty a pak, že hippies nemůžou být normálně akční figurky. No a hippies by mohly být ty nejakčnější figurky na světě, kdyby měli takovýhle kytky. Tyjo, kibu, umíš si to představit? Já myslím, že ani neumíš. No. Dobře. Ani radši ne. Tak jo, snad neumřu. Dobře, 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 jak tohle to tam naházíme nějakou, on už tam někdo, do prčic. On už tam, ne, jsem to naházím. No, to je taky v tom pořádek, jak tak vidím, je fakt, že na to asi někdo opravdu dbá. Dobře, co potřebujeme? Tohle potřebujeme, dobře, dobře, dobře. Takže kibo, já se možná potom dám spíš ten druhý, baťoch, abych mohl kraftiti. Kraftiti, ano, kraft. Okay. O, super. A dokonce se mi to hodí k baťohu. Je to super, teda k mému hadovi. No, dobře, dobře, máme ty barely. Máme tam už barely. Ty už se tam dal, tak to je dobré. A jsou větší než bedna, všiml jsi si? To super. Než jedna, jo, no. Jo, a ještě uděláme takové věci jako cedulky, když už máme ten bibliokraft, takže takové ty... Ne, sakra! Ty jsi zmetek, čím jsi to udělal? Jo, tímhle. Jo, já to znám. Otrávená vodička. Zap ho. Já kraftím, já nemůžu. Dobře. Tak teďka tohleto, tohleto, tohleto. Tak máme 4 cedulky, to je přesně tolik, kolik potřebujeme. No pak ještě ty AB na bou na barely. Sakra, my potřebujeme daleko víc cedulek, kibu, potřebujeme víc dřeva, potřebujeme víc cedulek. To, já mám dřevo. Nevadí, ale je to super, pak si to tady takhle můžete umístit a vidíte, máte to tam a můžete tam dát ještě další itemy. Titi, vidíte, všechno to funguje, ale umřete hlady, když tam to jídlo dáte. Někdy, když se ta čestka naštve, tak vám to jídlo nemusí dát. Co to asi udělá, když udělám tohle? Bugne se to. Dobře, nevadí, tak počkat, počkat. Kibu, musíš to opravit, nedá se nic dělat. Dobře. Co opravit? A tady musíme dát takovýto vodopád. Bude se to jmenovat vodopád ochrany. Já tomu budu říkat antikoncepce. A myslím si, že nás to zachrání proti hodně problémům, nech mě. Dobře, no dobře, tak zas tak superový to není. Ale to nevadí. Dadadam.
Vy víte, že to nemyslím zlé, já ho musím probudit, on teďka ještě spal před chvílí. Ano. No nespal, dobře, spal jsem já, ale to nevadí. Bacha, creeper! Jejda. A vidíš, jak skáče, paničku. Chytej Kimu! Díky. No dobrý, ty to zvládneš. No dobrý, zvládl jsi to. Pohodě, to napínají jako trencle, nevím koho. Ale je to napínavý. Dobře, tohle to uklidíme. A máme na luky, uděláme dva luky, ne? Dějme luky. A my máme i dřevo, tak co to přede mnou tajíš? Máš luk nebo nemáš? No. Ale i zombie byl za mnou asi. No to nevadí, no. Nedá se svítit, jinak se jich lekneš. Dobře, takže jeden luk, druhý luk, máš to tam. Kibu Boslave, dobře, a teďka uděláme ještě, ne, tohle uděláme. Tak. A teďka uděláme cedulku. Muhaha, super. Dobře, tak já si myslím, že jsme to vychytali. Počkat, jak to, že jen jedna? Ne, pět. Ono to tady ukáže čísličko. To tě baví, co tohleto? Lepší než trampolíny na Czech Survival Games. Ne, dobře. Tak jo, takže takhle. On po nás ani nejde, tyjo, to je jaký chytrák. A ještě takhle a takhle. A ještě jednu potřebujeme, ještě jednu cedulku, Kivu. Ještě jednu minimálně. Máš nějakou náplň připravenou do tohoto dílu? Neopáme normálně těžit, jak jsme chtěli původně. Já vůbec nevím, jak dlouho natáčím. Teďka natáčíme 16 minut. 16 minut. Takže ještě máš klid, chvilku. Dobře, počkat, tohle to už vlastně ne. 4 minutky. Kibu není zrovna človíček s rychlým internetem, musíte si na to prostě zvyknout. Zatím. Zatím, ano, ono se to zase zlepší. Takže díly zatím byly přes 30 minut, všechny, respektive první dva, takže teďka budou všechny díly kolem těch 20-25 minut. Já věřím, že to pochopíte, nedá se nic dělat a hlavně zase ty díly máte každý druhý den v podstatě, takže se na to asi zvyknete a nebude vám to vadit. To já aspoň já si myslím, že co jsem vám to ještě něco jsem tady dělal, kromě tohohle, ještě něco jsem vám tady chtěl ukázat. Vzadu jsem vám ty farmy ukazoval. Jo, už vím, co jsem chtěl udělat. Ještě jednu věc designovou dovnitř toho domu, jak se najíme, ať máme pokoj. Vždycky hrozný, sleduju nějaký let's playe, ne? Tak vidím, jak tam hladový člověk a tak, nebo respektive let's player, jo, on to je zase tolik lidí normálních, kromě toho není, a on kolikrát ani ten let's player není normální. No, víte, taky sleduju toho Citrona, znáte to. Ale důležitý je, že když vidím, jak hladový, jak mu ubývá hungerbar, tak mě to dovádí k šílenství a prostě nutím ho k tomu, aby jedl. Ne, počkat, nepotřebuju to tolikrát. Dobře, jak jenom jednou takhle a už možná tušíte, cože to vlastně je. Je to taková superová věc, která se dává na okna. Před naším okýnkem rostou tam tři růže. Jednu chrat senior, druhou rom, ale to je jedno. Důležité je, že to není rozhodně zaměřený proti nikomu. To byla náhoda, jsem to řekl. Dobře, ale jsou to ty věci, tyhle ty rolety. Fakticky to zatemňuje, tady to i vidíte. A počkat. Měli bychom udělat gauč. Jo, gauč bychom mohli. Máme na to vlnu? Nebo nemáme? Já tuším, že jo. Tuším, že určitě. To byl takový designový díl, tak víš co, musíš kontrolovat, jestli máme vlnu. Já chci červený. Zabíjet. Dobře. My na to nemáme vlnu. Proč nemáme vlnu? Určitě bude. Dobře, jak vezmu tohle, jdu pro vlnu. A proč nemáme připravené kruci Kibu, to je hrozné s tebou, ty před natáčením spíš místo toho, abys připravil vlnu. Jo. No dobře. Počkej, máme vlnu. Potřebujeme 6. Akorát. Já mám, udělám ze stringu. Jsi taky, kolik máš stringu, prosím tě? 12. Aha, tak to potom jo. Dobře, už jsem o tobě málem pochyboval. Dobře. Ty Kibu? Už vím, jak tě nakopnu po tom, co ses probudil. Jak? Mám trávu! Já nevolím. Já myslím, že to nevím, něco dá se tady, něco z toho nedá. Dobře, to se nedá nic dělat, když se nedá nic dělat. Dobře, už máme ty stringy? Už máme i gauč. Kde? Teda ono to asi není gauč. Je to gauč, když dáš dvě vedle sebe, tak je to gauč. Jde sem. Já to jdu upravit a jdu to vyzkoušet k Hektorovi, měj se. Jdeš se mnou? Pojď, ukážem to aspoň u Hektora, to jemu to nevadí. Jo, tady pěstujeme tu vanilku, což je super. Aha, já myslel, že jsem super, že jsem našel vanilku. Já jsem ji tady nasadil. A ty to víš? Nevím. Víš to moc dobře. Ale ty tady nehráš tolik, no tak. Teď už jsem. Jo, nemám no, dobrý krást ovoce a má tam nějaký speciální zlatý stromy ze zlatých saplingů, který ukradl ve zlatým divným dungeonu někde pod zemí na úrovni zlata. No, banány! Hodně nám to řekl. Ho, jsem rebel! Tohle nevím co je a nezajímá mě to! Kokosáky, dobrý. Už jsi tady? Za tebou. Jo. Dobře.
Tady má schránku, kde máte zlatý vidíte, stromy. Jak to vypadá, to je úplně super, je stoleček a normálně všechno tady má hlavně ten gauč, superový, tohle se ukazuje jako nějakou výdrž, nebo já nevím, ukazuje to jako když sedíte na koni třeba, vypadá to docela jo, to je jedno hodně. No to se nedá nic dělat, jo, pust mě pryč, dobře, a když dáme tohle, a ono se to i zapojí, pustý, to se mi líbí, to se mi líbí, dobře, o, tebe potřebujeme panečku, ty tam vidíš, to je jako na zavolanou, dobře, o, tady má nějaké, počkej, nějaký hvězdičky. Ano, hvězdné ovoce tady má nějaké, ať to je cokoliv, Star ale to funguje, nebo teda to roste normálně, ne, no, existuje to. Jo, určitě. Já nevím, já se tě ptám. Napište nám to do komentářů, ať jsme zase o něco chytřejší. Jo. Takže vlastně o hodně chytřejší, když se to vezme procentuálně. No to je jedno. Dobrá, tedy kolik máme vlny? To se mi nelíbí. Jenom 5? Potřebujeme víc kybube. OK, dobře. Dobře, tak já to skočím nějakou klidit. Máme tu 20 minut, nevím, jestli chceš 25, já nevím, je to na tobě, nechci. Protože já ti to fakticky nechci nějak protahovat, abys měl problém potom s uploadem. S uploadem. Nechci to. Nechceš další? V příštím díle už budem něco dělat. No tak tohle to v podstatě bylo designování a ukázal jsem, co jsme tady udělali, protože až někde od nějakého 10. dílu si můžeme dovolit prostě normálně hrát a jenom shrnout, co jsme udělali. Takže toto jsme měli možná dělat na kameře spíš, ale ono to dost trvalo, protože a hlavně tady byly úplně jiný bloky původně. A bylo to úplně jinak udělané, ale to nevadí. Tady možná uděláme nějaký dveře, aby se to zatemnilo a mohlo by se takhle zhasínat nějako. No to nevadí! Uděláme potom nějak. Hele, víš, co bychom ještě mohli udělat? Máme redstone. Já myslím, že tady byl, ne, aspoň jeden. No, ty jsme zakázali těžit, takže asi ne. Nezakázali! V dungeonu tady nějaký musel být. Jo, a jo, vidíš, dungeon. Sakra, počkej. Nemáš ho bep? Ne, ještě musíme udělat, počkat, to nemám, že myslím. Tam mám úplně počkat, proč si to sundal, tam mám takovýhle věc. Sakra, mě zmizel, a jo, vlastně, já jsem o jednou přišel už o svůj baťoch, omlouvám se, už jsem tam měl všechny. Já taky. Už jsem tam měl všechny věci na vaření a takovýhle věci. No dobře, tak ještě teda, Kibu, máš smůlu, ještě jako 2 minuty, jako je tajné akce budou. Jako je tajné akce, hodně tajné, přetajné akce. Jdeme totiž Hektorovi ukrást redstone. A vy jste ještě říkali, že se vám nelíbí, že tady je na serveru a že spoiluje a takové to věci. Avšak má redstone. Počkej, no. Tady jsou ještě 2 vlny ve skladu. Jo, super, úžasný, uděláme potom kanape do příštího dílu, mám hlad. Já mám takový hlad. On má vlastně tamhle ovco farmu, tak už vím, kde budeme brát vlnu, to je jasný. No to je ten jeho zlatý divný strom, ne, to je Magic Wood možná, já ani nevím, ale má to tady jo, pěkná. Magic, jako jo, se to jo, ten vím, ten potřebujem. Cože? Ten potřebujem. Jo, tohle je to, co jsem chtěl pořídit, poslouchejte. To je hustý. A to jde i normálně vyrobit, ale potřebujeme na to redstone. Promiň, Hector, já se ti tady hrabu, ale já si půjčím jenom, tyvo, co to? Dobře, no, necháme to vejít. Takže tohle si teda půjčím, Hektore, a jak vidíš, ty jsi vždycky přál podílet se na velkých projektech, minimálně tuším, jestli ne, tak odteď si to prostě přeješ. A jedním velkým projektem je, že díky tobě budeme mít... Sakra, on to tady nemá stejně, potřebuji ještě jedno dřevo. Kibu, připrav jedno dřevo, než dorazím domů. Dobrá. Musím připravit jedno dřevo, to je velice důležité. A máš smůlu, na truc, tuto epizodu uděláme 25 minut dlouhou. Dobře, to beru. Okay, jo, já už jsem to uklidil vlastně. Jo, já jsem tam tu vlnu hodil do skladu, víš, totiž. To jsem měl já u sebe a hodil jsem ji tam. No dobře, vypadá to, že rychleji tam nedorazíme a žádné příkazy na portování si dávat nebudeme, takže má ty smůlu. Ne, tak tri kapitátor a minimapu, protože prostě je to ulehčení a to by o tom už člověka nebavilo. A víno, jen pěstovat, pak z toho budeme dělat likéry, omka, že to se z toho dá všechno dělat. Kupa věcí, tady je jogurty, tady jsou, to je úplně úžasné, budeme dělat jogurty, kivu potom. Jo, na to jsem koukal. Věděl, takový zajímavý, bys nečekal, prostě když se řekne, že v Minecraftu bude nový jídlo, tak si prostě představí, že tam přidají ovčí maso, skopové a takovéto věci. Ale prostě by tě nenapadlo, přidají tam jogurty. Ach jo, no nedá se nic dělat, ještě tohle snímaťme tam rychlejc. Onem, a už můžeme chvilku běhat, super, aspoň že tak. Dobře, aspoň že tak, dej mi květák, mám hlad, dobře, a co to tam bylo, česky to tam byly, nic jiného, já jsem myslel, že tam třeba bylo nějaké jídlo, už mám halucinace z toho jídla, dobře, nevadí, ještě potřebujeme tlačítko, někdo by možná řekl, potřebujete jídlo, ne, potřebujeme tlačítko, aby jsme tady mohli mít zvonek, velká výprava za naší Minecraft svobodu a za zvonek, dobře, takže tohle, ne, počkat, nejdřív tohle, a tohle, no, počít, jak se to kraftí, aha, tak jinak, potřebujeme kamenný tlačítko.
Dadadam. Není kámen. Kámen. A je tady, tak dobrý. Už mám kýbu. Už mám. V pohodě. A máme nějaký doráč beláč. Takže v pohodě, dáme to sem a... On to nefunguje. Zajímavé. Ne, funguje to, já to jenom mám potichu. Zkus to, funguje to? Čeká, dáma, možná ty. Jo, hlavně mi plý zvuky. Dobře, tak jo, já ti to nebudu dělat těžší a ukončíme to teda další díl, teda za dva dny. Touhle s tou dobou už se chystám na turné docela ve velkým, takže ještě bude asi nějaký vlog o tom. No to je to dobře, Kivu, takže to ukončíme. Takže vám velice děkujeme tady na to video. Doufám, že vás to bavilo, i když to bylo takový teda trošku o ničem, ale spíš jsem vám chtěl ukázat, co je tady teda za změny, ozvěny, za zjevy a takovýhle, viď? Ano, ano. Takže ještě jednou vám velice děkujeme a nevím, teďka se loučíš ty pro tento díl, protože já jsem rozespalý. Dobrá, ty to nerozespalí. Takže my se s váma rozloučíme, doufáme, že se vám video líbilo. Pokud ano, zanechejte like, pokud ne, tak no tak to zase přijáníš, like. Komu by se tohle líbilo, tohle bylo bezduché video. A uvidíme se příště, ahoj. Kdo tu krávu znásilnil, teď krvácí? Nevím, ale pozdrav. No dobře, tě kráva krvá, co šplouch.